Čau lidi, já vás zdravím. Já jsem Flash a tohle je úplně první video, ale toto video nebude mít hlavu a patu, jenom chci vám něco oznámit. Tohle video bude o tom, že prostě budu něco prodávat, něco kupovat. Jedná se o server Atomej a zde bych hodlal koupit diamanty. Co je více diamantů, co máte, dávám jen nic, mám tu jenom pár, protože tady na nich mám asi po skladě 800, ale prostě kupuju ty diamanty, kupuju potom ještě kupuju houby a potom kupuju, teď bych chtěl koupit nějaký lepší rák, mám sice tento, ale bych chtěl koupit 55 plus, kamenný putivec, PVN, taky dám 300 prutů za nějaký hodnotí snědáček, takže tak. A teď co prodávám? Prodávám toto PVN bedíní, smaragdové plus 9. Jo. Levně diamanty chci, nebo nějaký, to je úplně jedno. Potom ještě prodávám tady pěti punkty, nebo nějak tak. A potom 5 balony 10. Pečetí mám 300 prdělí, takže mi napište. Já si jmenuji FL37, takže napište mi. Úplně beru úplně všechno na to Yangio 34, 30 prutů. Tak to bylo asi všechno, tak se mějte hezky a čau.